This is my revenge. Paranormal prank. Na mobil. Co? Nevím. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No většinou nejdej se víc. No. Už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? To tam bylo. Ty vole, co ty vole? Ty vole, piš! Neprdele! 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 Kde to je? Kde to je? Pičo! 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 Helenka!